Já jsem nezačal natáčet, dobrý. Na jedničku. Jdeme na 4. Tady. Tady pravou týždí. Díky pozor. Let's do a cat view. Na 4, jo? Mhm. Starý vytah. Dobře, vidíš, stejně. Nula. Pomalej vytah to jenom. A pro 4. Jdeme ven. Tady je 4. Zmáčkni si na -1. Jo. A poslouchej motor, poslouchej motor. Ticho. Co dělá ten motor? Jo. Minus. To je, jak to svítí modře. Jestli jak se mi to zástří. Jo. Wow. Na -1 skončíme, jo. A půjdeme na ty Otisy. Je pravda. Nevadí. A pro -1. Patro -1. Okamžitě se